Dobrý deň, dovolte mi otvoriť po zápasu tlačovku. Privítam trénera Trnavy, pána Radoslava Látala, domáci tréner, pán Holoubek. Pán Látala, nech sa páči, taký hodnotiaci pohľad na zápas. Tak, ja môžem byť tak veľmi domáci v zápase, s tým ktorým asi zaslúžili. Samozrejme, videli sme, že sa prídem veľce kvalitnému týmu. My sme sa snažili podržať ten stav, co nejde, to šlo. Bohužiaľ sme začátek neměl špatný, ale už jsme začali mít problémy na pravé straně s vynikajícím Danielem, kde je vynikající na standardní fotbalista. A ty kraje nám dělají veliký problémy. Chtěli jsme se podržet co nejvíce, nebo to se nám nedařilo, chtěli jsme za gól. Když ta naše hra nebyla špatná, musím říct, co jenom, ale my jsme soupeře moc neohrozili. V druhém poločase vlastně jsme udělali další chybu, penalta. Myslím si, že v té době bylo zápase, potom už těžko neměli nějaký šance na nějaké zvrácení. My jsme se dneska přijeli v takové stavu, jako bohužel jsme. My jsme tam dali Ústence, ale to nás neumlouvá. Máme s celou poslední zápas, který chceme zvládnout a nějak ještě tu sezónu chránit. Pěkně, děkujem. Pan trenér, jak jste to vy viděli? No tak, myslím, že super přijel nás dobře připravený, bránil boku a to nám dělalo velký problém se do toho způsobu obrany dostávat a ten první poločas chodil hodně do krajkových situací na mě až moc často. My jsme měli ty dobrý vstupy do těch zápasů, kdy jsme vlastně dali první gól a druhý poločas, druhý gól do těho, v těch úvodů, což nám jako umožnilo to, že jsme asi byli i klidnější, že my jsme tady ten zápas považovali za velice důležité z hlediska bodů, jsme chtěli získat 3 body, v podstatě jakýmkoliv způsobem. A jsem moc rád, že jsme to udělali. Co mě mrzí, je samozřejmě branka na 3-1, že chceme to odehrávat s nulou, chceme dobře bránit a tohle mě mrzí. A to je tak zhruba všechno, co se týče hodnocení. Čeká nás poslední zápas a musíme navázat na tyhle zápasy, jako byl s Trnavou, se Slovanem a pak si tu sezónu vyhodnotit. Sú také otázky, ak nie, ja by som sa spýtal, ten prvý gól, ktorý bol relatívne rýchly, ovplyvnil zápas, by som spýtal obi dvoch trénerov, do akej miery? Tak určite, my sme sem prišli co nejdále hrať na nulu, samozrejme, dostanete brzo bránku, tak to obi mi domáci sa uklidnili, ale i když my sme v tým roku hráli, jak říkal kolega, dobře jsme byli nebezpečí, my jsme ty breakové situace těžko dohrávali, my jsme vlastně soupeře ohrozili. I když ty breakové situace tam byly, my jsme to dohráli, my jsme to zakončit. Jo, takže sice to objevilo ta první branka, ale ten náš záměr to všechno zatím. Poďakujem. Vy jste chceli dát rychlý gol, tak išlo to byla vaši představ? V tom domácí prostředí, když dáte gol, tak samozřejmě zase to působí opačně, jak to říká trenér. Prostě my jsme se uklidnili a šli jsme si zatím vítězstvím. No. Takže samozřejmě ten gol pro nás byl dobrý, protože my moc gólů nedáváme. Jsem moc rád, že ho zrovna dal Pištagerec, který se dostával do těch střeleckých pozic, má tam spousty střel, zakončení a jsem moc rád, že dal dneska góla. Dobře. Máme otázky? A hned velmi pěkně děkuji.